Uspěšet si. Mami, mami, otočte se na mě. Není stále. Nehrán tě. Klasika. Není, netoč to hlavně. Peče, můžu. Zaber. A poďme nazbírajme vody. Daj, chyť. Daj, si dnes pádlo. Žijeme? Dobre, pusti, mám. Skočte. Já je dobré, tak. Naskačte hlavně. Já tež měl úplně nohu, já jsem tam už zaseknu tu. Byl jsem pod tím člověk. Já jsem tam tež dlouho dlouho píchnul tu. Takže jak jsme proti jsme jeli, jak ti ne? Je to dále, pádlujte. Dobre, zamiar.
乗ってんの、あんたよ。乗ってる。パンが。バカ動いてる。頭してたら頑張ろうね。え、だめ、乗ったよ。